První, co potřebujete na okonomiyaki, tak je mít ideálně upečené dopředu brambory. Tak, brambory nikdy nesmíte mít hodně vodnatý, proto na tu okonomiyaki je vždycky nejlepší mít takhle brambory, které jsou upečený, stejkový, ideálně upít takhle ve slupce. Jenom takhle lehce nastrouhám. Připravuji jednu amuletu. Takže takhle nastrouhám jednu bramboru. Myslím, že nemusím říkat, že musíte mít pořádně ostrý struhadlo. Takže mám tady takhle připravenou nastrouhanou pečenou bramboru. Teď si vezmu tohle, co tady mám, tak je další vlastně část jakoby fermentované zeleniny. V tomto případě je to zázvor, který se nazývá Benishouga kizami. Jo, je to typický vlastně japonský hodně výrazný zázvor. Do toho nálevu se přidává vlastně rýžový ocet a chili papričky. Tak, já udělám takhle část, že dám do těch brambor a dám si bokem tu benishougu. Další, co si vezmu, tak je čínské zelí. Takhle si rozříznu čínské zelí. Odříznu si jenom tuto část, dám si ji na stranu. A přikrájím takhle na hrubčí nudličky. To sami udělám tady z té části. Tak, zahřeju si pánvičku. Tak, nechám si ji takhle zahřát. Převím si tu nějaká. Další část, kterou budu potřebovat, tak je jarní cibulka, kterou jenom odříznu. Jarní cibulku také nakrájím pěkně na šikmo. Tohle je důležité, abyste si zapamatovali, že tu jarní cibulku krájíme na šikmo. Jo? Zapomeňte, Japonsko nebo všeobecně do jakýchkoliv směsí, kam budete používat vždycky jarní cibulku, tak si pamatujte, že takhle byste ji měli mít vlastně nakrájenou. Jo? Zapomeňte na takový ty kolečka, který máte prostě rustikálně, který jsou většinou neumytý. Jo? Ta jarní cibule by měla být takhle takzvaně nadýchaná a díky tomu se vám zase rychleji uvolní to aroma. Tak, nechám zahřát. Dám si takhle zase jenom trošičku oleje. První, co dáte v tomto případě, tu jarní cibulku. Tak, jenom lehonce takhle zesklovatíte tu jarní cibuli. Teď si vezmeme citronového tuňáka. Z jednoho dílu použijete ten olej a z druhé plechovky slejete. Důvod je, aby ten olej vám krásným způsobem pak to čínský zelí do sebe nasálo. Tak, dám zase na stranu. Lehce jenom takhle prorestujete a přidáte takhle čínský zelí. Pokud byste místo čínského zelí využili klasické hlávkové zelí, tak je potřeba to hlávkové zelí o půl minuty déle restovat než to čínské. Jo? Tradiční vlastně zelí, který se v Japonsku využívá, určitě to znáte i na přípravu třeba kimchi, tak je klasické čínské zelí. Tak, jenom takhle prorestujete, dám si na stranu. Nakonec přidáte jenom lehonce katsuobushi. V tomhle případě jsem teď měl benishougu. Teď si vezmu katsuobushi. Teď si pamatujte ten postup. Jo? Dal jsem katsuobushi, přidal jsem teď tu. Tak, podívejte se, jak vám to katsuobushi tou tepelnou úpravou, jak se vám začíná na té pánvi hýbat. Jo? Tohle je potřeba vždycky, abyste tohleto docílili. Tak, zase položím zpátky.
Teď lehce zakápneme jenom ustřicovou omáčkou a podleju sojovou omáčkou Kikkoman. Tak, takto připravenou směs, teď vidíte veškerý ty ingredience. Tak jenom takhle lehce projestu dohromady. Opět dbám na to, aby všechno bylo krásně zeskolovatělý, aby nebylo nic přetaženého a potřebujete to mít pořád takhle krásně čerstvý. Tak, teď jak mám připravenou tu směs, přidám do předem nastrouhaných brambor s zázvorem Beníšoga Kizami. Takhle to zatáhnu. Tak, a teď to takhle pěkně do toho vpracujete. Teď jste si mysleli, že do toho vyklepnu vajíčko, že jo, a máme hotovo, že jo. Aha. Tak, takhle krásně zamícháte. A teď si vzpomenete na to, jestli jste třeba někdy dělali škubánky. To znamená, že teďkon vezmu, mám tady v misce tempurovou mouku, lehce takhle zapráším tempurovou moukou. Tempurová mouka je kombinace pšeničné a rýžové mouky. Většinou to, co dneska můžete tady dostat vlastně v obchodech, tak bohužel obsahuje vlastně pšenici. Když byste byli v Japonsku, tak většinou ta tempurová mouka je jenom rýžová, jo? Takže je to i samozřejmě bez lepku. Jo? Tím, že tady ten trh je zaplavený samozřejmě těma korejskýma produktama, tak většinou je v tom ta část té pšeničné mouky. Tak, jedno vajíčko si vezmu, vyklepnu takhle jedno vajíčko. A důkladně celou tu směs na tu okonomiyaki taky takhle hezky zamícháte. Co je důležité, nedáváte nikdy tu směs na tu okonomiyaki, taky nikdy nedáváte do žádného mixéru nebo do háku. Jo? Důležité je, abyste tam měli vlastně vždycky ty hrubé elementy, které jste použili na tu okonomiyaki amoletu. Tak, zahřejeme pánvičku. Tak, jde na 9. Zase si připravím takhle olej. Tak, než budete dávat na tu pánvičku tu okonomiyaki, tak je ideální vlastně takhle v té misce si celou tu směs stáhnout. Tak. Teď, jak máte tu paletku, tak si ji takhle tu směs jí stáhnete a dáte ji do středu na tu pánvičku. Tak. Teď tou paletkou takhle krásně tu okonomiyaki takzvaně sformátujete, stáhnete. Okonomiyaki by měla být vždy takhle nasuflovaná, navrstvená a neměla by být tenká. Jo? Tohle si zapamatujte. Takhle byste měli docílit té tloušťky. Tak, nosaka na stranu. Necháme zatáhnout. Tak, jak mám takhle zataženo, vezmu paletku a jenom takhle lehce otočím. Tak, jakmile tu okonomiyaki takhle otočíte, ona je furt nádherně právě živá, jo? Což je správně. Necháte takhle hezky zatáhnout. Doformátujete ji. Tak, teď se podívejte. Takhle by to mělo vypadat, jo? Ta amoleta pořád je takhle zatažená. Máte tam vidět vždycky ty kusy té zeleniny, těch brambor, jo? Toho zázvoru a té jarní cibulky. Tak, necháte zatáhnout a jdeme si připravit v rychlosti omáčku na okonomiyaki. První, co vezmu, ustřicovou omáčku, sojovku, trošičku togarashi a mám tady japonskou barbecue omáčku. Máme takhle 3 více, dáme na stranu a lehce jenom takhle zamícháme. Tak,
Proč to dělám? Okonomiyaki vždy se potírá. Jo? Nikdy tu okonomiyaki neservírujete jenom tímhle způsobem, že vlastně opečete tu amuletu, dáte na talíř a okamžitě sebou. Takzvaně necháte si ji takhle krásně odstát. Musíte mít takhle lehce hustou konzistenci té omáčky. Dám si na stranu. Tak, amuletu podeberu, stáhnu si pánvičkou a jdu do středu talíře. Tak. Takže, takhle máte připravenou základní amuletu okonomiyaki. Teď vezmu předem tu připravenou barbecue omáčku, lehce takhle potřete. Takže, první část. Další část, kterou než budete dávat jakýkoliv element na tu amuletu další, ať už to budou nějaké mikrobylinky, tak je japonská majonéza. Japonská majonéza je majonéza, která samozřejmě se připravuje z pasterizovaných žloutků, zadělává se sojovým olejem a nakonec se přidává rýžový ocet. Tak, teď se podívejte, jak mám udělanou tu majonézu, cikcák. Teď si můžete vzít buď špejli, nebo si vezmete takovouhle pinzetu a jenom lehonce tou pinzetou jdete k sobě, jdete zpátky, zase jdete k sobě a jdete zpátky. Tak. Takhle de facto byste měli připravenou amuletu okonomiyaki s tím, že nakonec, pokud jste samozřejmě v těch trošku lepších těch podnicích, tak teď se vám právě začne líbit ten element, kdy vezmete takhleto katsuobushi, jenom lehonce posypete tím tuňákem. Máme tady takhle klasické řasy na sushi. Nakonec přidáte pražený sezam. Kousky toho katsuobushi a benishogi. A nakonec už jenom dáte takhle salát z mořských řas. Výhonky hrášku. Tak. A posypeme takhle prachem z červené cibule. Takže takhle byste měli připravenou japonskou amuletu okonomiyaki se salátem z mořských řas a s čerstvým sladkým hráškem.